tak možná ho dneska pozná. Kdo nezná Davida Grudla, tak to je David Grudl. Kdo nezná psa Davida Grudla, tak... Tady poví. To bude nějaká přesnička. Takže nebude to prodlužovat a David už vám o neté řekne, co všechno nám dovolí říct. Teda si dovolí říct. Tak dobrý den. Takže já vám ukážu takový stručný úvod do programování v NETE. Co čas dovolí, tak to se pokusím odprezentovat. Možná si studoval dokumentaci, říká. Jako, ono je to v podstatě pravda. Protože když si člověk moc nepamatuje, studoval jsem to. Ale nepejde s ním na nic ohledně Ajaxu, protože to jsem z té dokumentace moc nepochopil. Takže já bych začal tím, jaká byla motivace vůbec nějaký takový framework psát. On asi skoro každý si myslím, že o něco podobného se pokoušel. Tehdy, když jsem si začínal, to bylo v roce 2004 a v té době byla situace trošku taková, řekl bych, abudnější, protože dneska se tady prezentovaly vlastně dva frameworky, které jsou velice, bych řekl, vyzrálé a velice pěkně napsané. Takže už je asi menší důvod si hledat nějaký nebo psát si vlastní framework, ale přesto jsem, kdybych byl dneska v té době, tak bych s ním asi taky začal. Jde o to, že na počátku byly nějaké, nebo měl jsem nějaké požadavky, co prostě od toho frameworku chci, a věci, od kterých v žádném případě nechci uhnout. A to je tady taky napsané, že vlastně musím být závislý na JavaScriptu. Což není z důvodu, že samozřejmě někteří uživatelé to mají vyplý. V té době, v roce 2004, to bylo větší procento, myslím, že to možná větší procento, ale především jde o to, že robot, pro kterýho se stránky optimalizují, ho má vyplý vždycky, takže z hlediska SEO, přístupnosti a tak dále, jsem prostě se chtěl úplně zbavit JavaScriptu. V té době začínal být populární framework ASP.NET, který přišel s tou technologií Postbacku, že se prostě celá stránka chová jako jeden velký formulář. To mně připadlo jako na první pohled, když jsem to viděl, jako prezentaci, jak to vypadá, tak mě to připadlo naprosto fantastické, jak člověk si tam dává nějaké ty, napíše metodu, která zmiňuje třeba font, tlačítka, teďka to tlačítko má prostě jiný font a tak dále. Ale prostě mělo to tu nevýhodu, že web se nechoval způsobem, jakým byl navržen, to znamená navigace pomocí URL, formuláře by měly být, může být víc na stránce, měly by se odesílat jiným způsobem a tak dále. Ve finále to bylo tak, že třeba jsem narazil na web, myslím, to bylo nějaké vyhledávání na jízdním řádu a v té době jsem měl modem a vyhledávání, jak jsem postupně šel do toho webu, tak bylo, ta reakce byla ještě nějakým pomalejší a pak jsem zjistil, že třeba se přes ten postback odesílá půl megadát, jo, a bylo to samozřejmě je pravda, že kdyby ten programátor to napsal líp, že se to dalo nějakým způsobem ušetřit, ale už jako ta technologie si mě prostě nelíbila. Takže já jsem šel metodou minimální reprezentace, což je vlastně URL, a případně nějaký cookies a tak dále, a z tohoto vždycky tu stránku odvodím. Protože v praxi se nestává, že bych potřeboval po kliknutí na tlačítko změnit jeho background. Jo. To je takový ten příklad, to je vlastně umělý příklad. Jo. Já potřebuji změnit background tlačítka na základě toho, že se stalo něco vnějšího, a k tomu dojdu zpětně, že to potřebuji změnit, ale ne, aby si každé tlačítko pamatovalo svoje nějaké parametry, které můžu měnit a oni zůstávali dál. No a poslední takový
co se hodně rozlišuje, bylo tady vlastně dneska zaznělo, že to můžeme používat komponentu, můžeme používat MVC. Já si myslím, že se dá používat oboje. Takže tento framework používá komponenty a používá, používá to, čemu se občas říká MVC. Tomu se ještě dostane. Takže kdybych chtěl zhrnout vlastnosti toho frameworku, tak je založený na komponentách. Používá docela hodně událostí, to znamená, že když někde si definuju nějaký třeba tlačítko, tak můžu tomu tlačítku přiřadit událost, nebo respektive to tlačítko má třeba událost on click, na to si můžu přiřadit nějaký svůj ovladač a tak dále. Tady použil to MVC v uvozovkách. Další věc je, že se tady používá samostatná vrstva URL adres. To znamená, že vlastně celý framework je napsán tak, že se nepoužívají žádné URL adresy. Protože URL adresa se může nějakým způsobem měnit, to znamená ani v šablonách prostě není napsáno, že mám jít na nějaké konkrétní URL, ale prostě já jdu vždycky na nějaký kontroler, na něm volám nějakou metodu, třeba nějaké parametry. A URL je samostatně oddělená vrstva. Vlastně, když se řekne MVC, tak každý si představí model, view, controller, tři vrstvy. Tady to URL je další vrstva, která existuje vedle toho. No, podpora jmenných prostorů. Já jsem docela věřil tomu, že už teďka vám to představím, jakože první framework, který podporuje jmenné prostory z PHP 5.3. Protože PHP 5.3 mělo být uveřejněno minulý měsíc. Ale vývojáři teďka změnili ten harmonogram s tím, že tak třetí kvartál. A tím jsem se dostal docela takového problému, že já už jsem to měl fakt na ty jmenné prostory připravené, když jsem to ladil na těch vývojových verzích 5.3 a najednou co teď, tak jestli si dát jako prázdniny, nebo tak jsem si dal trošku prázdniny. Ale jelikož prezentaci se nemohl posunout, tak jsem nakonec našel takový způsob, já vám za chvilku ukážu, jak to funguje s těmi jmennými prostory bez nich. Ještě, co si myslím, že je hodně důležitý rýs toho frameworku a v podstatě to tady už dneska bylo prezentované, je, že on funguje tím způsobem, že tam je hodně jednotek, které jsou použitelné samostatně. To znamená třeba ten debugovací systém se dá použít prostě v Zendu. Jo. Je to způsob, který je navržen i Zend framework. Proto když třeba já bych potřeboval pracovat s mailama nebo potřeboval bych něco překládat, tak je pro mě jednodušší prostě použít nějaký Zend translator, než si něco psat sám. Jo. Sám bych si to psal v okamžiku, kdyby mě to řešení nedostačovalo. Takže to si myslím, že výhoda NETE a zároveň i Zend frameworku, že prostě ty jednotky jsou navzájem dostatečně oddělené, i když spolu můžou spolupracovat. No a v persistenci parametrů se dostaneme později. Já ještě k těm jmenným prostorům. V podstatě vidíte tady kód, který asi moc vidět není vzadu. Což je blbý, protože já v této velikosti mám všechny ty kvaly. Je to nějaký zubí? Ono je to pěkná věc, ale pokud ten framework na to není od začátku stavěný,
tak se na to strašně těžko přichází. Takže já jsem to pěkně přidělal na ty jména prostory. Ani jsem nečekal, že to někdo používá, takže jsem to prostě hodil do SVN. Pak jsem zjistil, že tady kolega byl z toho překvapen, že jsem tak změnil názvy tříd a nic jsem neřekl. Ale v podstatě takhle to bude jednou vypadat. Teď bylo potřeba, jak to vyřešit, než vznikne 5.3, takže je tam použitý takový trik. A já mám nějaký velmi jednoduchý regulární výraz, který všechny tyhle ty jednořádkové komentáře, které obsahují dvojtačku, prostě odkomentuje. Takže v ten pravý okamžik to na to pustím a prostě vznikne z toho. Je jasný, že je to trošku problém, že v tento okamžik, pokud mám ve dvou prostorech na stejnou třídu, tak klasu nemám odlišenou. Ale říkám si, že to je dodatečné řešení a hlavně jde o to, že při používání těch tříd v okamžiku, kdy se zapnou mé prostory, tak v podstatě nebude potřeba ten kód nějak upravovat, akorát, že se na základu napíše nějaký use. Takže to k těm jiným prostorům. Tak tohle už někde jsem. To není potřeba na Zoomu, a to je jenom to jste viděli před chvilkou na živo, jak vypadá vlastně ten debugovací nástroj. Dá se i nějakým způsobem, protože on podporuje interface, který v případě, že ta výjimka, která je vyhozená, má tady tenhle implementovaný ten interface, tak si může vložit vlastní panel. Já vám tady ukážu, jak to vypadá, když ten panel se... Takže toto je výjimka, kterou vyhodí DIBY, které si tady přidá vlastní panel, kde je vlastně ten SQL příkaz. Plus ještě si může přidat dolů informaci, která tam teď přidána není, jaká je to verze, kdyby, nebo jakoukoliv informaci tady do té praktičky se dá přidat. Ale tohle to už jsem na webu ukazoval, takže já to tady nebudu moc jenom tak stručně. Prostě když se dolí výjimka nebo chyba, vyhodí se tahle stránka, která by měla být pro vývojáře srozumitelná, aby zjistil, kde ta chyba byla. Mohl se podívat, jaké argumenty byly volány a něco se o té chybě víc dozvěděl. Důležité je, že tyto chybové zprávy by se měly zobrazovat pouze, když letíme na lokální serveru. Na produkčním serveru je možné nechat ukládat do souboru, případně odeslat mailem. S tím odesláním e-mailem tam bych byl asi opatrnější, aby se třeba nezaletla schránka, takže lepší to nechat a to desílat. Tomu už se dál věnovat nebudu, to je. Další taková věc, jenom velmi stručně, hned jsem implementoval kolekce, což je taková záležitost, která je implementovaná v podstatě v každém lepším jazyku. Dotnetu to bylo implementováno poněkud, řekl bych, nešťastně, oni to potom ve verzi 2 se snažili nějakým způsobem upravit. Tak vám doufám docela šťastně. Je tam společné rozhraní collection, z kterého vycházejí list, to je řazený seznam, map, to je klasické pole, jak známe, z PHP, kde je klíč a hodnota, a set, to je vlastně nějaký neuspořádaný. Množina. Jo, takhle, ano, kolečné je množina a set je unikátní množina. Takže nemůže tam... Množina je vždycky unikátní. No, prostě mezi tím set a kolečné právě. K tomu existují nějaké výchozí implementace.
zároveň tyhle ty výchozí implementace jsou už použité v některých jiných třídách. Například ten hash, který byl použitý jako základ pro konfigurační třídu a ten list, což je vlastně pole jako klasické, to znamená od nuly uspořádané pole, je použité u multirouterů, což si za chvíli ukážeme. Takže já jsem říkal, že to MVCčko bylo, že to je nepřesné označení. Je to z toho důvodu, že MVC je, nebo když se řekne, že MVC je ten nějaký návrhový vzor, tak obvykle u návrhových vzorů platí, že jsou velmi striktní v tom, co popisují. Prostě řekne se, funguje to takhle a v okamžiku, kdybych udělal to nějakou drobnou odchylku, tak už je to jiný vzor a už má jiný název. Od toho původního, co bylo nazváno MVC, to, jak se dneska MVC chápe, je úplné překroucení, jo? Protože v té době to bylo navrženo tak, že prostě tady nějaký model, ten je blíže neurčen, protože to byl návrh, který popisoval uživatelské rozhraní, takže nebylo tam potřeba blíž popisovat model, co se skládá. A hlavně šlo o to, jakým způsobem interakce dochází mezi view a kontrolerem. Tady je důležité si představit, že tohle není stránka, ale tohle se odehrává na každé komponentě, na každém textovém políčku, na čemkoliv. Prostě textové okýnko má svůj view, to je to, jak se kreslí, a má svůj kontroler, který reaguje na každý vstup uživatele, na kliknutí tehdy myši nebyly, ale na klávesnice. A důležité je, že je propojený pouze s modelem. To znamená, že kontroler, když něco stisknu, tak to předá modelu a view si to načte z modelu. Takže v podstatě, když já bych chtěl udělat klasické textové políčko, kde se postupně zadává text, tak já jsem nucen, aby ten model musí znát to postupné zadávání textu, aby to kdykoliv mohl překreslit. Což samozřejmě není zdaleka ideální, protože tento model už byl překonán několikrát. A pak se nějakým způsobem označila ta zkratka, asi to bylo lákavé a používá se pro něco, co vypadá spíš takto, že je tady uprostřed kontroler, který zajišťuje spojení mezi modelem a view, prostě nějakým způsobem předává data. Tahle šifra je možná spíš na to práceně. Pod modelem se často chápe databáze, view je jakási šablona a ten kontroler je kanál mezi oběma. Takže to použití toho označení není úplně přesné. Já jsem si z toho důvodu dovolil název kontroler nepoužívat, protože je tam toho hodně. Jo. Když máte kontroly, kontrolery, pak máte front kontroler, což je vlastně něco úplně jiného. A milion dalších věcí to začínají na kom, kom a tak dále. Chtěl najít něco jiného. Já jsem dřív používal page, jo, protože mi to evokovalo, že to představuje stránku. Jenomže faktem je, že ta stránka tam může mít několik view pod sebou, může se renderovat několika úplně odlišnými způsoby. A v tom případě to page není úplně přesné, takže jsem použil název presenter, což není žádný jako nějaký výmysl, protože skutečně existuje model MVP, který by jako nahrazuje MVC a tam to P znamená ten presenter a je to vlastně něco velmi podobného, co používám. Druhá věc, která tady padla, tak jsou komponenty. Co je to komponenta? Komponenta je v podstatě nějaký objekt, který má pevně dané rozhraní, pomocí kterého je možné ho spojovat s jinými objekty. Můžete si to představit jako kostičky leda. Tady ty rozhraní jsou jasné. Jo. To je ten výstupek nahoře a dole prostě naopak něco, čeho se ten výstupek dá zachytit. Ty komponenty můžou být naprosto různé. Komponenta může být i, když několik komponent postavím dohromady, tak může vzniknout větší komponenta. Důležité je, že tady existuje nějaké to spojení, že to tímto způsobem můžu stavět. Čemu je to dobré? Například tady byly představovány formuláře Zendform a tyto formuláře můžou obsahovat nějaké položky. Ale tak
tak může obsahovat pod formulář, který může zase obsahovat nějaké položky. V okamžiku, kdy každá ta položka je komponenta, tak jednou naprogramovaný vztah mezi komponenty můžu používat i tady na tyhle ty prvky formuláře. Takže třeba můžu vytvořit metodu, která všem potomkům v celém tom stromu rozešle nějakou zprávu. Tím, že všechno to bude komponenta, tak a bude tahle ta funkce nějakým způsobem implementovaná v té komponentě, tak s ní můžu poměrně jednoduše pracovat, můžu to procházet ten strom prohloubky a tak dále. To je samozřejmě jedna z mnoha pohledů na komponentu. Já bych to nechtěl úplně tady rozebírat do detailu, ale v podstatě pro jednoduchost to stačí, že existuje tady nějaký interface komponent a pracuje se s ním a používají ho všechny prvky, kde to má smysl. Takže kromě komponenty se zde používá ještě služby. Služba to je v podstatě něco, jako co možná obvykle člověk má tendenci, nebo by to udělal jako singleton. To znamená, že máme třeba HTTP request, ten potřebujeme pouze jednou, má smysl vytvořit pouze jednu instanci, takže si ho uděláme jako singleton. Pak třeba, když používáme testování přes nějaký unit testy nebo tyhle ty způsoby, tak zjistíme, že vlastně není dobré, že je pouze jedna instance, protože bychom potřebovali udělat nějakou zvláštní instanci na testování. Takže v tu chvíli se singleton úplně nehodí a je lepší si prostě to udělat jako službu, která má nějaké centrální úložiště, odkud si ho vyvolám. A když se rozhodnu použít jiný objekt, tak prostě to centrální úložiště bude umět tady tento objekt nahradit nějaký jiný a celá aplikace používá nějaký jiný objekt. Třeba to může být následník toho objekta, který má přepsanou nějakou metodu. V podstatě tímhle tím dostávám nějakou tu závislost, to je to dependency injection, a je to tady na úrovni těch služeb. No a o prezenteru už jsem říkal, to je vlastně obdoba kontrolerů s tím, že taky komponenta. Kromě komponenty je tady definovaný ještě interface pro kontejner, což je komponenta, která může obsahovat jiné komponenty. Tak. Když člověk chce napsat nějaký framework pro druhou aplikaci, tak se musí vlastně zamyslet nad tím, jakým způsobem obecně ta komunikace probíhá, najít nějaké společné styčné body. A prvním takovým asi nejčastějším úkolem je, že máme někde nějakou databázi, tam může být, nebo to může být nějaký soubor, a máme webové stránky, které slouží k tomu, aby jsme si ty data nějakým způsobem prohlíželi. Takže my vidíme nějaký náhled na data, vidíme tam nějaké odkazy, které vedou na jiný pohled na tu stejnou databázi. Toto je asi nejčastější způsob, jakým pracujeme s webem. Druhý způsob je ten, že něco na těch datách měníme. Dalo by se říct, že na mnoha webech už tím, že prohlížím nějaká data, mění, protože tam je třeba sledování návštěvnosti, takže pokaždé, když na stránku přistoupím, tak se někde zapíšou a tak dále. Ale tyto změny nejsou v tom pohledu, jak si dělám na aplikaci, důležité. To prostě je součást toho prohlížení, to je implementace toho prohlížení. V podstatě tedy můžu veškeré úkoly, které budu s druhou aplikací dělat, rozdělit na prohlížení a na změny. Tento princip bude potom nějakým způsobem se promítne i do dalšího dívání na ten framework. Klasicky většinou to bývá tak, že máme nějaký kontroler, na něm jsou nějaké akce. A nerozlišuje se, jestli ta akce bude provádět nějakou změnu, nebo jenom bude prohlížet. Říká se tam vždycky akce. Já to tady rozlišuju, že používám view, to znamená dívám se, a akce znamená, že vykonávám nějaký úkol. Ale
aby se to nekrylo s tím pojmem, tak já jsem proto používám jako command, jako příkaz. Takže kde se tady rozlišovat, jestli jenom prohlížím nebo něco jiný. Jaký životní cyklus ta aplikace má? Takže nejprve se spustí nějaký front controller, možná to není úplně přesně podle definice toho front controlleru, co se tam děje, ale v podstatě jde o to, že se provede routování, kde získám nějaký objekt, nějaký požadavek na prezentér a potom vyvolám továrnu, která mi ten prezentér vytvoří. V tu chvíli přebírá řízení prezentér, který se inicializuje, provede se exekuce, ale není to v tomto případě to slovo má pozitivnější význam a nakonec se celá stránka vyrenduje, vykreslí. Takže když bychom se teďka podívali přímo, jak vypadá studiový kód toho index PHP, tak by to mohlo vypadat nějak takhle, že se tu nadefinují nějaké konstanty a zavolá se společný soubor. V podstatě, pokud mám web, na kterém je několik subdomén, na kterém je administrace a tak dále, tak mi stačí úplně do každého kořenového adresáře přidat tady tenhle ten soubor, případně se tam definovat ještě nějaké jiné konstanty. Důležité je, že vždycky přejdu na nějaký společný, na ten bootstrap, který už je uložený v aplikačním adresáři a do toho už nemá přístup přes důvodní prohlížeč uživatel. Samozřejmě, že tam nějaký HTACS, který má za úkol zajistit, ale tak nemusí být, ale pokud je, tak bude fungovat nějakým způsobem předávání těch parametrů nějakou tou hashčí, přes ty hashčí upravo. Takže když se podíváme na ten soubor, který se zavolá. Úplně na začátku našu takovou pomocnou třídu, ten loader má za úkol pouze jednu věc a to mě načítat přes autoloading všechny třídy jiné. Já samozřejmě bych si tam mohl použít nějaký jiný loader, který jsem to tady vlastně minule ukazoval, který ukáže jako robot projít nějaké adresáře, které si definuju a z nich mě zjistit, kde jsou které třídy nebo interfejsy uložené. Mimochodem už to podporuje taky jiné prostory, takže on to zjišťuje na základě jmených prostorů, vytvoří si tabulku, tu si uloží do cache a s tou potom může pracovat. Ale pokud mě stačí jenom načítat třídy mete, tak mně stačí ten základní loader, který prostě má tabulku tříd, které se používají a umístění, které jsou v souboru. Takže už teďka můžu klidně použít ten environment, což je třída, která se mě v tomto chvíli automaticky načte. Já tady natáhnu nějakou konfiguraci, není tam napsané jméno souboru, ta cesta se, pokud je neurčím, jako parametr bych mohl dát jméno souboru, kde je možná konfigurace, pokud je neurčím, tak se použije konfigurně automaticky. Jak vypadá takový konfigurační soubor, si ukážeme hnedka v dalším slajdu. Je to samozřejmě něco, co v případě, že konfigurovat nepotřebuju, tak to nemusím dělat. Teďka si vytvořím třídu application. U toho Zendu jste viděli, že vlastně se tam vytvořil singleton. Já jsem říkal, proč ty singletony nechci používat, jako z důvodu toho testování. Takže místo, abych vytvořil klasický singleton, tak použiju třídu environment, která zároveň zabezpečuje připojení těm službám a ono mě vytvoří třídu application. Od třídy application si zjistím router, nastavím nějaké cesty, to si později ukážeme a spustím tu aplikaci. V podstatě tady dá se říct, že nic z toho není potřeba, kromě to je spuštění aplikace, to je nějaká konfigurace další. Jak vypadá ten environment, tak to je třída, která se stará o něco, co bych nazval prostředí, ale není to myšleno jako tak, jak se chápou proměnné prostředí třeba
ve Windows nebo v Unixu, ale to je prostředí prostě čistě té jedné aplikace. To znamená, mám nějaký název toho prostředí, jestli je vývojové nebo produkční, podle toho si můžu načíst nějakou konfiguraci nebo zjišťovat nějaké podmínky, podle toho si může chovat aplikace. Můžu tady používat nějaké proměnné, takže si definuju, kde jsou třeba, kde je uložena cesta k aplikaci, k šablonám a tak dále. Tyto proměnné si mi potom budou automaticky se budou expandovat při použití funkce expand. Potom je tady centrální úložiště služeb, to server, ten service locator. Já se k němu můžu dostat tak, že napíšu get service, dám tam název služby, jsou předpřipravené tady get request a get application, které vlastně volají, jako bych dal get service a název služby dál net application nebo net request. Konfigurace, to jste viděli to cloud configuration, tím načtu nějakou konfiguraci, to znamená, mám tam nějaký objekt, kde můžou být uložené dovolené hodnoty. To je ta pasivní konfigurace, plus je tam aktivní, kterou hnedka ukážu. Takhle může vypadat ten config init. Když se na to podíváte, je takový zvyk, že jsem to zavedl Zend Framework, že ty položky můžou být oddělený tečkou a určou nějakou strukturu, že se to převede vlastně na pole. Já jsem tady záměrně místo tečky použil tu šipku, protože já tady nastavuju nějaké proměnné, což je vlastně volání inset. A protože oni obsahují tečku, tak jsem musel zvolit nějaký jiný udělovač tady, aby se to nebylo. Samozřejmě tam se dá zvolit jakýkoliv udělovač. Na začátku vidíte, si nastavím nějaké proměnné prostředí. Teda ty proměnné prostředí budou dostupné kdykoliv se vytáhnu z toho environmentu, nebo když používám někde cestu, která tuhle proměnu obsahuje, tak ona se automaticky expanduje. Takže já jsem si tady nastavil proměnu pár a tady se už bude automaticky expandovat, takže tam bude hello world. Jako dočasný adresář je nastaven abdir a cache. Abdir nikde tady nastaven není, ale tam už byl předtím nastaven jako konstanta. A protože ta konstanta má stejný název, tak se vlastně použije i tady u toho expandování. Tím set si můžu nastavit nějaké direktivy. Vidíte, že i v těch direktivách je možné používat to expandování. To set je vlastně ta aktivní konfigurace, protože v okamžiku, kdy tu konfiguraci načtu, tak on aktivně zavolá čtyřikrát tady ten mini set a nastaví tady čtyři věci. Všechno ostatní je pasivní, protože se to jenom použije a je to připravené pro další použití. Je to stejně jako u toho Zendu, že se dá vidět, že production je vlastně to stejné jako Camon s tím, že některé nastavení změní. Tady vidíte třeba, že je nastavená servis, že user bude tahle třída, jo, to je zápis s tím jiným prostorem. Takže když já budu chtít službu user, tak mě vrátí instanci do třídy. Tak a teďka se dostáváme k tomu routování. Hned používá obousměrný router, což znamená, že jakýkoliv HTTP požadavek převede na objekt presenter request a naopak jakýkoliv objekt presenter request převede na URL adresu. Rozdíl je v tom, že URL adresa je vždycky jenom řetězí, zatímco u toho HTTP požadavku nemusím zpracovat pouze URL adresu, ale můžu vzít nějaké hlavičky, cookies a tak dále a z nich ten požadavek vytvořit. Co je na tom důležité, je to, že vlastně celá aplikace uvnitř pracuje tak, že všechny požadavky jsou prezentovány jako ten presenter request. To je objekt, který v sobě nese informaci, jaký chci presenter, případně jakému dám další parametry, jaký view na něm chci volat. A
uvnitř to všechno je, se řídí tady tímhletím, nepoužívám nikde Urela. Urela se používá až tom routeru, který na začátku vlastně převedete na tento požadavek na ten první request, který se zpracovává. A kdykoliv potřebuji v aplikaci generovat adresu Urela, tak vlastně vytvořím ten present request a ten router z něho vytvoří tu Urela adresu. V praxi to vypadá tak, že co to je ten router? Router je dán interfacem e-router, který, jak vidíte, má pouze dvě funkce, které musí provést nějaký ten HTTP request, musí převést na ten present request, případně vrátit false, pokud to neumí, a obráceně musí umět pro nějaký ten request vytvořit nějakou webovou adresu. Takže asi úplně nejjednodušší implementace routera je simple router, který jediné, co udělá, ty parametry, které potřebuju, poskládá jako parametry za jméno toho index PHP souboru. Ono to je ideální v okamžiku, když člověk něco vybíjí a nechce si nějakým způsobem zabývat těma dvojma adresama, aby se tam třeba nezavlekl chybu právě v této části, takže prostě používá ten simple router, který je výchozí případ, že není definováno žádný jiný požadavek. A minule jsem tady ukazoval, že to vlastně funguje tak, že ten router, nastavení toho routera je uloženo v jednom souboru. A v okamžiku, kdy já změním, který router bude, nebo jak změním parametry, tak v tu chvíli prostě celá webová aplikace začne přijímat jiná URL, začne generovat jiná URL. Prostě v okamžiku dám refreshní stránky, tak všechny URL, co tam jsou, se generují tím způsobem, který je potřeba. Takže když tam má ten simple router, tak v tu chvíli jsou tam všechno tady tyhle ty nejjednodušší způsoby. Druhá možnost dále uvnitřnější je multi-router, což je ten list, a je to list, který obsahuje prvky i router. To znamená, že to je vlastně seznam nějakých dalších routerů. Asi by nemělo smysl, abych já do toho nacpal nějaký další simple router, protože už ten první, který bych tam dal, dokáže jakoukoliv URL zpracovat a jakoukoliv URL vygenerovat, takže na ty další by se nedostalo. U toho multirouteru se počítá s tím, že router nemusí umět tu adresu zpracovat, nemusí umět tu adresu vygenerovat, může vrátit false, tak přichází na řadu další objekt. A zde je právě ideální kombinace s objekty route. Objekty route dokáží vždycky zpracovat jednu konkrétní cestu, a takže já si jich můžu definovat několik za sebe. To je asi takový nejobvyklejší způsob, co bývá používán, že se vytvoří tři položky. První obsahuje presenter, druhá zvolené view a třetí ID. Kdybych to měl přeložit do zendovštiny, tak to je controller action ID. Tady vidíte takzvané výchozí parametry. Tím, že je tady uveden nějaký výchozí parametr, má třeba nula, ale tím, že je uveden, tak se stává volitelný. Takže tahle routa bude vyhovovat pro všechny tři a ještě další. I kdyby to bylo jenom samotné lomítko, tak pro všechny tyhle ty varianty bude vyhovovat. V tuto chvíli půjdu na products, view bude default a ID bude nula. Co je na tomhle tam důležité, tak že já tady vlastně nepoužívám žádný defaultní presenter, protože ten, který je defaultní, si nastavím tady tím, že vytvořím tuhle cestu. Takže defaultní presenter se bude jmenovat home a bude na něm voláno render default. To zpracování už je takto. Toto je věc, kterou, protože to používám, tak to docela dobře znám. A nejsem si jistý, jestli to dobře vysvětlit úplně srozumitelně, takže kdykoliv se na cokoliv zeptejte. Já si vám ukážu takový trošku složitější příklad. No, ještě tady se vrátím. Tady je docela důležité to, že na konci
může být někdy lomítko, někdy tam být nemusí. Je fajn, když ten prohlížeč, nebo respektive ten server dokáže na oboje dvě reagovat. A funguje to tím způsobem, že to závěrečné lomítko tam může být nebo nemusí. A ta varianta, která je preferovaná, na kterou by se mělo přesměrovat, je ta, která je uvedená tady v tom route. Takže kdybych já tam nakonec dělal ještě jedno lomítko, tak bude to fungovat úplně stejně, ale jako správnou cestu, tu, kterou bude on generovat, tak by byla s lomítkem. Teďka by to byla cesta bez lomítka. Stejně tak, když on bude generovat cestu, v které bude použito view default, tak prostě to view default se tam nezobrazí. Jo? On snaží se vždycky vygenerovat tu cestu tak, aby byla prostě co nejkratší. Takže teďka vám ukážu takový složitější kousek. Tohle se od toho předchozího liší tím, že jsem tady použil na začátku lomítko. Tím pádem měl absolutní cestu. Předtím ta cesta byla relativní, vůči nějaké relativní základní URL. Toto je druhý příklad, kde kdykoliv, když přijdu na index.php, tak půjdu na presenter katalog. Toto je v podstatě, dá se říct, něco jako simple router. Jo, že on všechny může používat index.php, vždycky ty parametry, které budou zatím, tak za otazníkem, tak použije taky. Ovšem tady důležité, že to je jednosměrný. To znamená, on tohle to dokáže, tohle URL dokáže zpracovat, dokáže zjistit, že to je tento presenter, ale nedokáže, nebo je zakázáno takovéhle URL generovat. Takže tohle používám z důvodu zpětné kompatibility, když třeba na webu upravím nějakým způsobem URL, jak budou vypadat, tak vlastně ty staré udělám jednosměrné, takže oni budou stále fungovat, ale když už teď bych šel na ten presenter katalog, tak se použije tady tahle cesta, generuje se tady tahle cesta. Je možné používat i nějakým způsobem regulární výrazy, to znamená, když si dáme parametr long, tak tady máme dáno, že bude obsahovat právě dva znaky. Je možné tady dát nějaký složitější výraz a taky je možné definovat něco jako aliasy, že vlastně když tady bude otazník a za otazníkem bude action, tak se to bude chovat, tak se to bude chápat jako presenter. V podstatě se dá říct, že úplně jakákoliv URL, kterou jsem kdy potřeboval zpracovat, tak tímhle tím způsobem se dá zapsat. Třeba tady mám, co používám na texty, tak pro mě tady používám dvě lomítka, takže nejen, že to je absolutní, ale dává tomu i celou cestu, včetně doménového názvu. A v tu chvíli já zpracuju cokoliv, co je něco, tečka texty, tečka jakákoliv doména, protože používám jinou doménu na jedinu u sebe a jinou používám na reálu. A potom nějaká cesta. Tohle to všechno já dostanu těch parametrů. Tady by se očekávalo, že uvedu nějaký ten presenter, který to bude zpracovávat. Je to jasné? Tohle? No, to je lepší to tam psát, protože když potřebuji přijat položky, nebo je promíchat, tak nemusíme to zvazovat, že jako PHPčku to nevadí, Vyloženě na úrovni té routy ne. Nebo jako nepotřeboval jsem to. Je mi to jedno, jestli jde přes HTTPS nebo HTTPS, ale tak samozřejmě dalo by se. Ta routa je nějaká instance e-route. Takže já se na to můžu napsat jakýkoliv objekt, můžu si to chování jakkoliv upravit. Tohle to je prostě standardní chování, které zatím mě vyvolalo vždycky, protože ta adresa to skutečně dá analyzovat včetně doménového jména, včetně toho, co je vlastně za otazníkem. Ještě takhle, tohleto je výchozí parametr, to znamená, že
já tam můžu uvést jakýkoliv jiný prezenter. Ale tím, že tady ten prezenter není uveden, tak to je nejen, že je výchozí, ale je zároveň povinný. Nebo respektive ten prezenter se nedá změnit, protože já tady dám otazník. A dal bych jiný prezenter, tak on to nevezme, on prostě bude trvat na tom katalogu, takže nedá se tam podstrčit, třeba za otazníkem nemůžu podstrčit nějaké jiné parametry. Takže já půjdu dál. Já se všechno nebudu, když je tam možná, ale když je několik různých pravidel pod sebou, co se snažíš, nedohubuje ani jedno. Je tam na konci nějaká struktura? Když nevyhovuje ani jedno pravidlo, jako při, když se analyzuje, co to je za požadavek, tak to skončí výjimkou, že nemá co. Se to jedno z těmi roky dochází rozhodl přesměrování nebo spodbávání? Ne, nedochází přesměrování. Tam jde o to prostě zjistit, jaký je to požadavek. A jestli to chci potom přesměrovat, to už je další věc. Ono, většinou to i má smysl z hlediska SEO, že vlastně jakákoliv routa, která není úplně standardní, nebo není úplně tak, jak si ho představuju, to jsem vlastně, to bylo třeba tady s tím lomítkem, no. Pokud to mě to zadá s tím lomítkem, tak je lepší, když vyhledáváš dneska už co to levelou, ale je lepší obecně to přesměrovat tu variantu, která je ta preferovaná, ta kanonická. Ale to, jestli to chci přesměrovat nebo ne, to už je úplně dalším, protože může být situace, že to třeba není klasický požadavek, že to je AirSuite požadavek, nebo může být situace, že to je post, jo, že odesílám data, z nějakého důvodu to jde sem a já ty data kvůli tomu nezahodím, aby přesměroval. Takže to se rozhodne potom v další logice, jestli se bude přesměrovávat. Takže ta routa, ta, co jsem ukazoval, je vnitřně implementovaná tak, že se přeloží na jeden regulární výraz. Takže v podstatě se dá to rychlostně srovnat s nějakými pravidly mod rewrite, akorát, že tady si to skutečně člověk může nastavit perfektně, jakým způsobem chce, aby to fungovalo, na co se to má přesměrovávat. Pak je ideální, když takhle to budu mít nastavené, tak to uložit do cache, abych si nevytvářel ty objekty po každé znovu. A ty pravidla byly navrženy tak, aby byly srozumitelné, aby prostě, když se podívám, tak aby bylo jasné už na první pohled, co se od toho chce, co se tam stane. Je to... No, tak si to už nemoc. Ale nějak určitě, jo. Jako každopádně by to byla modifikace, já vám to ukážu, jak to vypadá, dá se to stáhnout, jo. Jak kešu ten objekt, normálně do souboru. Je to nejjednodušší řešení, nebo respektive takto, ono to je fakt hodně rychlé, jo. Takže pokud to nedávám na webu, kde mě na tom hodně záleží, tak to netěžku. To provedení, jestli to... Ten jednoduchý router, který, jak vidíte, v podstatě... Vlastně
Malé? Ne, to vidět. Jo, že on udělá to, že prostě nějakým způsobem ty parametry vytvoří slavné request, právě to, a ten opačný postup je zase, že prostě vezme ty parametry. A ještě tady je taková věc, že já tam nepoužívám moduly, protože prostě ten presenter může být nějakým jménem prostoru, jo. Takže ten jmený prostor vlastně vytváří jakoby se tváří jakoby modul a oni můžou být i zanořené, takže to můžou být zanořené moduly. Je to samozřejmě věc, která trošku čeká na to, až bude VHP3. Takže já když budu chtít sledovat nějakým způsobem to je ten multirouter a vidíte, že on prostě projde, on udělá jenom tady ten for each a zkouší, kdo první to chytne a ten, kdo to první chytne, tak to vrátí. Takže když si tady přidá třeba nějaký řádek, že aby se mi někam uložila ta cesta, abych to mohl debugovat. On to je v podstatě všechno takové. Myslím, že tady nějaká cache, která, když se generuje to URL, tak on si zjistí, která routa umí zpracovat který presenter, takže on to neskouší otrocky na každé, ale on rovnou jde po těch, které jsou schopné, které mají ten potenciál prostě odpovědět. Ty, které by v žádném případě neodpověděly, tak ty rovnou přeskakuje. A samozřejmě přeskakuje ty, které jsou vyposlušné. Takže... Takže od route presenterů na každé aplikaci je šikovné vytvořit si nějakou hierarchii těchto tříd nebo těchto objektů. Jde o to, že vlastně, když jste teďka se dívali, jak tam měl ten layout a uvnitř nějaký jiný prvek a tak dále, tak tady se to řeší trošku jiným způsobem. Jde o to, že já si vytvořím základní třídu presenterů, kde si dám ty metody, které budu potřebovat i těch ostatních, ale zároveň tam dám metody, které umí vytvořit třeba ústranní panel a tak dále. Nemyslím tím, že ho umí jako vyrenderovat, nebo jako že mají v šabloně, ale tam jde o tu logickou část, to znamená, oni ví, co tam bude se zobrazovat, takže to z databáze načtou si, třeba pokud tam bude něco v patičce, tak si umí načíst, co do té patičky dá a tak dále. Prostě oni postarají tu logickou část. A od toho základního prezentu si odvodím potom další strukturu, tak třeba homepage, která bude obsahovat nějaký jiný obsah, odvodím si od toho katalog, z toho katalogu si odvodím produkt a tak dále. Toto je vlastně použití jmenného prostoru jakoby modulu, jo? Takže já si udělám jmeném prostoru admin, si udělám ten base presenter a z něho si odvodím katalog presenter. Na každém tom presenteru můžu mít definované nějaké persistentní parametry, což jsou parametry, které se Nete stará automaticky, aby při dalším requestu byly předávány dál. Takže já si třeba na katalog presenter dám parametr katalog ID. To znamená, když v rámci, v případě, že udělám odkaz na jiný katalog a neuvedu ten katalog ID, tak automaticky on se předá ten, který je. Důležité je, že tady funguje nějaký způsobem dědičnost, to znamená, když já si na tom základním prezentru vytvořím dva parametry, persistentní jazyk a shop ID, tak tyhle ty parametry, ten první bude udržovat, jaký mám jazyk, ten druhý bude třeba v případě nějakého multi shopu, kde je vlastně jedna aplikace, která se stará o dědič shopu, se tam bude udržovat to shop ID. To shop ID třeba zjistím právě z doménového jména, to může být třeba doménové jméno. Takže vlastně mám na několika doménách běží aplikace, která používá stejný kód a rozliší se tím routováním. A
tím, že já třeba i do hotové aplikace předám, že ten parametr se má předávat dál, tak ono prostě zase do toho URL bude automaticky dávat. Takže u toho produktu se mě tím pádem nebude udržovat jenom ten produkt ID, ale i ty všechny předchozí parametry. Tak stejně to můžu udělat u toho u těch adminových prezenterů. Takže v podstatě ta hierarchie tříd jednak slouží k tomu, že já si tam dávám ty společné metody, které mají za úkol vyrenderovat třeba tu patičku, ten blok a tak dále, a zároveň si podržím nějaké parametry. Tady mám vypsané ty věci, které to může umět renderovat. Kromě toho, že ten katalog presenter renderuje nějaký svůj obsah vnitřní, tak on může upravit podobu toho posledního panelu, protože tam třeba bude chtít zobrazit nějaké podsložky toho katalogu. Je o to, že vlastně ta nadřazená třída s tou webem nějakým způsobem mu to umožní, aby on si tam třeba přetížil nějakou metodu a prostě pozměnil to chování. Se to ta persistence těch parametrů mezi jednotlivými požadavkama je zajištěna přes URL nebo přes setting nebo přes co? Ta persistence těch parametrů je zajištěna tak, že budou vždycky v tom vytvořeném present request. A co se s tím stane dál, je vlastně úkolem pak toho routu, jestli je dá do URL nebo jakým způsobem použije. Takže v rámci té aplikace je to vždycky v tom present request. A potom je obvykle se to používá jako parametr. Takže jako ta persistence jako je brána v rámci jednoho dotazu. Napříč zajímá prezentování. Ne. Ta persistence je brána tak, že je to napříč vlastně celou pojímem té aplikace. Tam jde o to, že já si vlezu třeba do katalogu a mám katalog ID, což je nějaká katalogová stránka. A teď si tam prohlížím produkty. A když já budu navigovat na ten produkt, tak ho naviguju na nějaký to produkt ID. A nemusím tam uvádět, že zároveň je potřeba udržovat katalog ID a zároveň je potřeba udržovat ten jazyk. Prostě pokud já ty parametry neuvedu, tak se přenesou automaticky. A z nich se vygeneruje URL. Ale jak se použijou v tom URL, to je otázka toho routu. To se neřeší v rámci té aplikace. Ale to persistentní pořád. Takže já se dostávám teďka k důležité věci, které říkám navigační model. To se to souvisí i s těmi persistentními parametry. Je o to, že v rámci NTSE navigace nebo pohyb na stránkách řeší tím způsobem, že já vlastně jsem na nějaké, teď na nějaké stránce nějaký prezentér a nějaká akce a nějaké parametry a chci jít na nějaký jiný prezentér nebo jenom jinou akci nebo jenom z jiných parametry. A jak jsem říkal, ty, které jsou persistentní, které neuvedu, se automaticky doplňují. Takže v rámci, nebo místo vytváření URL vždycky říkám, na jaký chci prezentér, na jakou chci akci a jaké chci parametry. Proč se to vypadá tak, že já místo toho, abych dával přímo URL, tak udělám odkaz, nechám generovat link. Pokud tam uvedu jenom edit nebo delete, tak je to na aktuálním prezentéru bude volána metoda edit nebo delete. Kdybych tam uvedl i prezenter, tak napíšu jeho jméno .edit. V tu chvíli bych šel ve stejný modulu, na jiný prezenter a volal na něm tu akci. Můžu samozřejmě jít i na jiný modulu. Vidíte, že jako parametr se tady přidává album ID, které odpovídá tomu, že existuje nějaká metoda render edit, jo? To je k tomu link edit, tak jdu na metodu render edit a tam má parametr ID a to byl ten parametr, který jsem tam předal. Takže on ví, že on se ten parametr jmenuje ID, takže on ho bude jako parametr v URL uvádět jako ID. Což má návaznost na to, jak jsem nazval tu routu, kde
To byl ten poslední parametr, se jmenoval ID, takže on ho tam, který už se to spáruje a on ho tam vloží. Nevím, jestli je to teď jasné. Důležité je, že on si prostě přes reflection zjistí název toho parametru a tím ho bude používat. Tady je nějaké zpracování, on má nějakou výchozí hodnotu, takže kdybych dal edit bez parametrů, tak vím, že je tam nula a že tím například, když se mi chce vytvořit novou položku, nebo to můžu zahodit, musím dát něco jiného. This template je aktuálně vytvořená šablona. Ona v případě, že do toho nějak nedosáhnu, tak automaticky vytváří šablonu, takže máme vlastně jméno prezenteru, což je adresář, jméno té metody, kterou volám, což je soubor, za to rázečka PHTML. A já tady tímto způsobem plním proměnné a tyto proměnné se potom použijí při plňování té školy. To je v podstatě klasický způsob. Takže tady plním proměnou action, vytvořím odkaz na save s ID a když to potom použiju v šabloně, já jdu už dál. A potom v šabloně to používám klasicky, že to mám prostě tady ty proměnné natáhnuté. Já se teďka dostávám té persistenci. V praxi to funguje tak, že vlastně, aby to netest zpracovávalo ty persistentní parametry, tak ten objekt musí implementovat tento interface a ten umožňuje ty parametry nějakým způsobem, ten mu na začátku ty parametry předá a potom na konci, když se končí ten požadavek, tak si ty parametry vezme. Je to v podstatě podobný způsob, jak když se používá ten pouzbek, akorát s tím podstatným rozdílem, že ten pouzbek tam není. Jo? Že on tam není vygenerovaný, není to potřeba dělat přes pouz, nepřenáší se žádná data. On to prostě zakomponuje do toho URL. Takže tím pádem běží to úplně normálně, nemusím vytvářet žádný formuláře a tak dále. Prostě normálně generují klasické odkazy, nejsou to tlačítka, klasické odkazy, které nám může chodit robot. A stejně ten pouzbek, jakoby tak to funguje, ale není to pouzbek. Takže defaultní nějaká komponenta, která tam je, kterou používám, tak má tyhle ty metody implementované, takže ona na začátku dostane ty parametry, na konci ty parametry vrátí a ona sama udělá takovou, komponenta udělá takovou věc, kontrol udělá takovou věc, že v případě, že mám definované parametry tady proměněné tímto způsobem, tak oni to tam dosadí. To znamená, že já je nemusím kontrolovat v nějakém poli, získat si ty parametry, ale že můžu mít přímo takhle samý dosažitelné v tom objektu. Ještě tam funguje taková věc, že pokud určím výchozí hodnotu, tak on zachová ten typ. To znamená, když by mě někdo tam chtěl podstrčit nějaký řetězec, který není číslo, tak se to, tak nemá možnost, jo, je to tam prostě číslo. Zároveň můžu vytvářet nějaký svůj vlastní postup, jakým způsobem ty parametry zpracovat. Obvykle to není potřeba, ale můžu si dát, že parametr order se uloží jako zřetězení s tečkou a pak zase u toho load state si můžu dát, že ten parametr order se opačně se ten řetězec zase rozdělí podle té tečky. Takže se to můžu nějaký způsob ukládat, jak to funguje. Ale důležité je, že vlastně je to netek, které, když zavoláte link a vytváří ten odkaz, tak on prostě si zjistí, jaký je ten stav a zakomponuje to do toho. Ještě je to tak, že on to zjišťuje jenom jednou, takže při dalším volání už používá ten stav, který tam byl, aby se to bylo rychlejší. Velice podobná věc je vykonávání příkazů. Tady je rozdíl, že zatímco to předtím, jak jsem říkal, že já to vrátím, že tady máme nějaké prohlížení a jako druhou možnost máme nějaké změny, tak vlastně to, co jsem teďka celou dobu ukazoval, bylo prohlížení, že procházíme tím katalogem
on si pamatuje nějakým způsobem to ID. Já vždycky jenom určuju ten další krok. On pokud si nastaví se na začátku jazyk, tak si do parametrů vám uloží jazyk. Pokud on vleze do nějakého katalogu, tak já mám to jeho ID. Pokud on jde na nějaký produkt, tak si mi pořád ty parametry udrží v tom URL, nemusím se o ně starat, ale je to stále to prohlížení, není tam ten aktivní krok. A ten aktivní krok má za úkol zajišťovat command, nebo prostě command, což zase je jednoduchý interface, a ty interfejsy používám z toho důvodu, že je to na první pohled srozumitelné, o co tady asi půjde, že nevyžaduje to žádnou logiku skriptou, prostě jde o to, že ta funkce, která tohleto implementuje, musí být schopna nějaký příkaz vykonat. A jak se to udělá v praxi? Takže do šablony prostě dám zase link a chci vykonat klik na nějakých dvou parametrech a potom na straně té komponenty prostě existuje command klik zase s těmi dvěma parametrami. On si ověří, jestli ty parametry, jestli tam se může kliknout. Tohle je zrovna UDI 15, takže v případě, že lze na to políčko kliknout, tak provede se přesun, inicializuje se, teda implementuje se počet kol, to je persistentní parametr, takže on bude předáván dál a zavolá si nějaký ten, zavolá si nějaká uživatelská funkce. Toto řeší NetObject, který v případě, že existuje takováhle proměna, tak dovoluje toto volání s tím, že ta proměna je třeba pole callbacků a on zavolá všechny ty callbacky tady s tímto parametrem. Stejně tak je tady druhý callback, kde v případě, že to sestavilo, tak se zavolá mover. Kdybychom si do toho chtěli implementovat Ajax, tak stejně stačí dát jedinou věc, že vytvoříme metodu onClick s tímhle tím pevným textem a asi bude rozumět, že ho tam přidat přes nějaké jQuery a ono to funguje tak, že v případě, že tam JavaScript aktivní, tak se vlastně zavolá tady tento příkaz. V případě, že JavaScript aktivní není, tak se všechno řeší tak, jak předtím, úplně klasickou cestou. A na straně té komponenty je to všechno úplně stejné s tím, že tady jsou nějaké dva řádky navíc, které v podstatě zajišťují, aby se rendovala jenom ta část, která je skutečně potřeba. No a ten událostně řízený model, to už jsem vlastně naznačoval, že tady existuje nějaká proměna, což je pole. Já tady můžu přidat nějaký svůj callback, což je tady tahle ta metoda. A v okamžiku, kdy třeba 10 000 ročníka, tak ta metoda je zavolána, je jí předán parametr. Takže tímto způsobem je možné například dostat do webové stránky formulář. Tady vidíte, že ten formulář předávám té šabloně, do proměnné form, předám formulář a už je to záležitost nete, aby v okamžiku, kdy člověk na to tlačítko klikne, tam by teda měl být submit button, když tímhle tím odklikne ten formulář, tak že se zavolá tahleta metoda. Jiným způsobem se zavolat nedá. No, tomu se ještě dostanem. Jinak už slovně pracuji na zprovoznění stránek, takže tlačítko už tam myslím je. Ajax.
ano. Nebo to licence, jenom ty nejmenší vlády na No, jelikož tam teďka ty jména prostě nejsou, tak je tam prostě tabulka, kde je vždycky jméno třídy a soubor, kterém hovoříme. Okamžik, kdy tam budou jmenné prostory, tak to můžou podle těch pojiteček rozsekat a link, kterým soubor to bude uložené. Takže teďka to běží v takovém zpětně kompatibilním módu. Jaká je licence? Licence je nějaká taková ta úplně hodně volná. Něco... No dobře. Jako jsem v tom trošku magor, že se to snažím vždycky dělat tak, aby to bylo prostě co nejvýhodnější. Sice tam nejsou zatím žádné optimalizace takové ty, které by to právě měly přijít, jako s tím nespěchám, ale každá ta jednotka by měla být naprogramovaná tak, aby byla možná co nejvýhodnější. Jo? Třeba to routování je prostě řešeno tak, že to je skutečně velice rychlé. A tak to je to, tam jde i o to, že vlastně v PHPčku se hodně ztrácí v okamžiku, kdy začnu používat moc objektů a vytváří moc instancí a tak dále. Je to, mělo by to být jako rozumné, jo? Že se tam vytváří jenom skutečně odcep třeba a veškeré objekty se vytváří v okamžiku, kdy jsou skutečně až teprve na zavolání. Jo? Takže třeba přes ty služby, když si vyžádáme nějakou službu, tak skutečně se načte až teprve v okamžiku, kdy je potřeba. Každá routa se přeloží na jeden regulární výraz. Takže v podstatě to vyhodnocení odpovídá porovnání třeba s 10 regulárních výrazů. Když mám objekt, co si z ní udělat URL, potřebuji si ten objekt, že třeba na stránce můžu mít odkazy na jiný, ty routy a tak, atd. Atd. Je možný tu URL si instalovat bez toho, než bych měl jakoby instanci té třídy, toho prezenteru nebo jak to jmenovaný. Nebo vždycky musím udělat instanci ve tu třídu a zvítat teda zavolat si a vytvořit URL. Jako instanci toho prezenteru? Ne, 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 já tam jako vstup mi ten presenter request objekt. Což je úplně jednoduchý objekt, který obsahuje název prezenteru a vole parametry. Takže vždycky, když chci dělat URL, tak musím mít ten presenter request. Ano. Já jsem ani jeden, nějaký ty funkce link, která to vyrábí, ty viděl v prvním parametru na konci vytřeční. To byl nějaký záměr? Jo, jo, jsi šimnavý. Jde o to, že to je vlastně rozdíl mezi tím render něco, tedy render katalog, a mezi tím command katalog. Zatímco u těch komponent je to jedno, protože komponenta nemá různé view, má jenom command, tak tam ten vykřičník jako nemá smysl. Ale v případě toho presenteru ten vykřičník rozlišuje, jestli je to jako příkaz, který si má udělat, nebo jestli je to stránka. Já to v praxi používám tak, že mám třeba delete. A delete klasicky mě zobrazí, to je view, který mě zobrazí, fakt to chcete smazat. A delete s vykřičníkem prostě smaže. Já si myslím, že se generuje takhle ty linky, dá se to generovat i do postu, jakože řeknu, chci link, ale chci, aby tam udělal prostě input hidden a tak dále. Bych chtěl jako ten odkaz generovat. Ten odkaz je normální řetězec. Jo, takže to postové, jo, to nebo v URL, ale jako ten odkaz je řetězec, jo, takže já ho můžu použít jako post, nebo to je jedno. No jasně, ale to si to třeba jako můžu říct, co se týká, nechci to, aby si mi to dával jako řetězec, ale chci, aby si mi to, co tam prostě udělal,
za sebou 10 inputů zpětej. Tak je zrátky nějaké duše, prostě jenom zkusit, jak to si pousta, protože to udělá nebo ne. Jako, že je tam nějaký helper, který zamaskuje odkaz na tlačítko, nemám to tam. Jako, možná by se to udělalo něco, ale nevím, třeba. Ale to bylo jednoduché si naprogramovat, jo. Žádné komunity neexistují, to je vždycky pár lidí, co se na tom bude podívat. Takže... Já bych toho pak taky něco. No, jako v podstatě to teďka dělám pomalu. Takže jako stáhnout už se to dá, už je to i na SVNku, se teď dočasně jsem tam měl problém s tím, ale je to, jako je to živé a teďka nastartoval jsem forum a teďka chci co nejdřív spustit ty stránky, kde bude možné a i jako komunitně nebo víc lidí bude moct editovat dokumentaci a tak dále, takže nějakým způsobem to chci otevřít.